Tak to je hustý. Čus, jsem z Živrýka a dneska lidi tady máme další video z Minecraftu a dneska lidi budeme pokračovat dál zase v Lilith Islandu, protože dneska lidi bych chtěl konečně dosáhnout toho, abychom tady měli tady krásně ty bratry tady dole, takže jsem na to celkem zvědavý, jestli se nám to dneska podaří, myslím si, že na 100% ano, protože ono to stojí myslím, že kolem 29 tisíc, nebo nevím, nicméně teď mám 20 tisíc, takže máme celkem docela dost našetřeno a já doufám v to, že se nám teda podaří, abychom to teda nějak tady krásně upgradenuli a ty bratři se tady objevili a třeba pro ně budeme moci dělat nějaký další questík, za který bychom třeba mohli dostat konečně nějaký další žalud a vlastně ten žalud bychom potom teda mohli dát nahoře tý veverce. Když teda ta veverka teda teďko ten žalud moc jako ani nechce, co jsem s tou tak teda pochopil tam nahoře, ale tak jako uvidíme, jak to dál bude pokračovat, že jo. Takže nicméně pojďme se mrknout, kolik potřebujeme peněz. 20 tisíc, úplně v pohodě, jdem to odemknout a měl by se nám odemknout i diamantový orečko, ale máme tady krásně Gnimacz. Jmenuje se Gnimacz, dobře. Hello there, the three minor brothers are here to lend you some muscles. Počkej, takže oni jsou trojčata. Já myslím, že jsou dvojčata, ty krásno, no tak zajímavý, jsem to zapomněl. Tim Cranny said, the resource points automatically. Počkej, chceš mi říct, oni mi budou teďko pomáhat minu... Lidi, čuž na to, mě přibývají resursy automaticky. Díky nim, že oni tady budou minovat, tak mi automaticky se neustále budou přibývat ty resursy. Ty kráso, tak to je mega hustý, jestli to takhle fakt teda funguje. Hele, tady další, Taevo, I need a coffee break, would you mind helping out? Dobře, můžeme mu pomoct. Potřebujeme vyminovat 10 diamantů. A ten chce vyminovat 10 rubínů. Dobře, v tom není žádný problém, takže oba dva ty questy můžeme v pohodě udělat. A já jsem strašně ale rád za to, že vám dáme teda jako to tam minuju i sami od sebe. Kámo, hele, diamant, krása, vezmeme všechny ty diamanty a potom půjdeme teda pokračovat dál. Nicméně z diamantu dostávám tisícovku. Kámo, já z toho dostávám tisícovku? Tak to je mega hustý. Musím říct, že začíná se mi tohle ten mine fakt jako líbit. Ještě, počkej, můžu ho ještě upgradenout? Vypadá to, že mine máme upgradenutý úplně na nejvíc. Takže mine už upgradeovat nebudem. OK, why not? Dobře, takže v podstatě takhle se mi teda líbí, že už to máme pořešený a už jenom tady budeme vždycky přijdeme a seberem tisícovku. To je super. Jinak, lidi samozřejmě, pokud se vám bude videjko líbit jako vždycky, nezapomeňte hodit like, protože za to strašně budu moc rád, když tady bude prostě přes klasický 800 lajků, bude to parádička. A jo, dneska prostě budeme asi upgradeovat něco jiného než mine, protože tady to fakt vypadá jako, že asi už nebudeme muset nic upgradeovat, což na jednu stranu se mi docela dost líbí, ale pohodička. Nicméně, můžeme dělat těm týpům teda nějak pomoct, aby jsme teda, já nevím, dostávali od nich možná asi víc těch resursů za sekundu víc, nebo nevím. Nicméně, rubíny teda berem, samozřejmě, jeden rubín jsem teda namajnoval a potřebuji 10 jich namajnovat, takže možná tohle ten questík mi bude trvat trošičku díl. Přece jenom než si to zase znova spavne, že jo? Takže to já s tím jako bohužel asi jako nic neudělám, ale tak nemusím ten quest, že jo, samozřejmě nějak hrotit, že jo, extra. Takže si myslím, že úplně totálně v pohodě. Jinak, teď koukám ještě kámen, pojďme se mrknout ještě vedle, jestli se nespavnul už diamant. Podle mě se diamant ještě nespavnul. Jasně, diamanty se teda ještě nespavnuly. Ty diamanty podle mě budou mít ten respawn trošičku delší, což... Na jednu stranu je docela dost na prd, takže doufám, že se to potom bude respawnovat daleko častěji, no uvidíme. Nicméně se bude samozřejmě ještě tyhle ty goldy, protože goldy jsou taky dobrý a mrkneme teda asi nejspíš nahoru, abychom to teda zkusili nějak nahoře víc upgradeovat, třeba barák zkusíme víc upgradeovat, přece jenom už se dostáváme docela dost daleko, co se týče toho progresu našeho na tom ostrově, jak vidíte dole, Island Progression už jsme za mnou za polovinou, takže já jsem strašně rád. Jakože už se takhle dostáváme daleko. Tak ještě day gold, pěkně. A pojďme teda zase zpátky a pojďme se teda mrknout nahoru třeba k tomu skleníku, nebo možná ten, no koukneme na skleník nejdřív. Uvidíme, co ten skleník, vím, že jste mi psali, že prej teda minule jsme ten skleník teda nedělali, nebo takhle před minule, takže za to se omlouvám, že jsem to takhle na to, ne že zapomněl, ale prostě jsem to nějak poplet, takže chápem se, prostě je docela dost na prd. Nicméně, my tady vlastně potřebujeme sbírat ten wheat i ty tomatoes a vlastně všechno, takže úplně totálně v pohodě to tady můžeme krásně pozbírat, aspoň to budeme mít takhle hezky do toho questu dalšího, ani nevím, kolik toho máme, že jo, všeho brát, takže pojďme se možná asi kouknout tady tomu týpkovi, dáme track a počkej, pomeranče už můžu tady brát, jo, kde mám pomeranč? Počkej, já žádný pomeranče nemám, kde to bere, že bych měl mít pomeranče? Trošku divný, ne? Hele, wheat harvested, takže wheat máme přes 60,
tomatoes máme taky v pohodě a pumpkiny stále ještě nemáme, takže pumpkiny si musíme teda nechat vyrůst. 18 tisíc, ok, můžeme to upgradenout, pojďme na to. A kde mi budou růst teda ty pumpkiny? Tady vyroste pumpkin? Asi? Is nothing but now a table for your potted plants. Vypadá to old farm workbench. Vypadá, že tady asi nejspíš fakt roste ten pumpkin a tady rostou taky pumpkiny. Hustý, tak tady, občkej, 4 mi tady rostou. A mám jich sebrat 30. Fajn. Why not? V pohodě, myslím si. Tak to tady teda asi necháme teda vyrůstat a mám takhle někde tady ty pomeranče? Nemám je tady teda nikde, tak teda nechápu, co to teda s těma pomerančema tady teda ten týpek mlel, že teda mám nějak jako tady pozbírat, jo, to trošičku jako nevím, no. A tak, nevadí, necháme ho v tom asi. A počkej, co to je za kachnu? Peggy! Bajkorn? Já můžu od ní koupit... Počkej, co? Ona mi nabídla, jestli si chci koupit kukuřici. A pak mi řekla, že tu kukuřici za nás jako tady zasadila. Ale kde jí zasadila, kámo? To by mě fakt teda jako reálně zajímalo, protože nikde to tady teda není, jako jo. Tak to je docela jako zvláštní, no. Tak dobře, no tak kachna trošičku pošetila, taková mimo, ale nevadí. Dobrý, pumpkiny už jsem tady nějaký pozbíral, takže skvělý. A my se asi vrhneme teda nahoru, to teda vidím na to, abychom se teda mrkli, jak to tam vypadá u těch stromů nebo u toho baráku, protože na to jsem celkem zvědavý, i když možná ne, se mrkneme na diamanty a na rubíny. Přece jenom ty asi budeme potřebovat jako daleko víc, protože samozřejmě z diamantů prostě dostanete tu tisícovku, což je hustý, ale rubín třeba zrovna, že jo? Diamanty se spavnuly? Ne, tak ty diamanty budou ho nahodně dlouho, kámo. Ty budou nahodně dlouho. Ty se budou spavnovat strašně dlouho. Jo, bude hodně na prd. No, nevadí. Ok, ty rubíny, zatím se mi mojich tady jako nespavnulo. Teď jsem tady jako sebral jako maximálně 2. Možná, ne, ani tady se mi teda nespavnu. V tom případě teda se musíme se dostat zpátky teda nahoru. A jdem se teda mrknout teda prostě, co tam teda nahoře se dá teda udělat. Tady u toho lambru, ano, tady máme Peggy. Ona nám tady zasadila, počkej, tady máme ty oranges. Jasně, to jsou ty pomeranče, já že furt jaký pomeranče ona má na mysli. Dobře, takže tady máme tady jako ještě quest, že máme sbírat teda pomeranče, což teda jako nevidím jako špatný quest. Jako já jsem za to docela rád, že můžeme tady takhle sbírat ještě pomeranče, takže parádička, že máme jako další questík. A vlastně čím víc těch questů potom splníme, tak tím víc dostaneme za to odměn a třeba získám potom teda i právě ty žaludy, že jo. No, uvidíme, jsem na to celkem zvědavý, že jo, logicky. Takže teďko tady to hezky takhle posekáme a mohli bychom teda zajít za tou Peggy. Tak co ta Peggy, jo, co ta po mně chce? Kvak, kvak, buy an air acorn. Já můžu koupit acorn, pleasure doing business with you. A počkej, za co jsem teda jako koupil ten acorn? Za ty resursy? Nebo... Počkej, ona už nemá ty acorny, jo? A nebo můžu skupit korn? Korn taky nemáš, jo? Zajímavý, tak nechápu, proč to teda nabízíš, ale dobře. Tak pojďme se teda kouknout za tou Lily tady, jo? Uvidíme, jak to tady s tou Lily teda jako reálně vypadá. Nejdřív akorát to tady asi postavíme za 8 tisíc, takže craft, krásně. Máme tady novou Elizabeth, která... Dobře, další prostě veverka, chápem se. If you can hand me over 10,000... Jo, když jí dáme 10 tisíc, tak nám teda něco to... Něco nám tady udělá. To je docela dobrý, tak to se docela těším na to, ty kráso. Tady se potom můžeme na něco zeptat, to zatím teda asi řešit nebudu. A já zkusím teda dát ty voříšky konečně tady nahoře tý Lily. It's so soft, Lily wants her bed. Nechci nic říkat, ale má fakt ty žaludy, nechce. To je trošku divný, ale dobře. Takže já teda ty žaludy pro ní jsem úplně sbíral zbytečně, no. Tak dík Lily, no, úžasný, díky, to je fakt skvělý, jako celou dobu to prostě tady pro tebe sbírám a ona to potom nakonec nechce, no, hadhera, že jo. Dobrý, takhle 10 táců teda někde teda pořešíme, myslím si, že by to teda snad problém být neměl, pojďme se teda mrknout tady do dolů, abychom tady teda nabrali teda aspoň nějaký teda ty resursy a uvidíme, no, já si myslím, že 10 tisíc budu mít za chviličku. Dobře, takže dole už se mi krásně respavnuli jak diamanty, tak i rubíny. Takže úplně totálně nádhera, já jsem spokojený a ještě tady to teda vymajnujeme a půjdeme teda dolů to tady krásně udělat. Koukám, že akorát rubíny se mi teda nespavnuli úplně totálně všude, ale tak jako nevadí, že jo? Vůbec mi to nevadí, hlavně, že se mi spavnuli ty diamanty a z těch diamantů budeme mít prostě tisícovky, že jo? 4 táci vlastně z těch diamantů budeme mít úplně v pohodě, takže to bude krásný. Tak dobrý, koukneme potom i na ty questy, co se týče právě toho minování tady, protože já osobně nevím, kolik jsem
jsem těch rubínů už vymajnoval. Řekl bych tak 6. Typuju, nevím, jo, nevím prostě. A diamantů máme teďko momentální chvíli teda 8. Takže tam už jenom 2 diamanty a měli bychom to mít. Takže tady tohoto teda řešit nebudu. A toto můžu trackovat. Ruby, máme jich 6 přesně, jak jsem říkal, ty kráso. Tak to jsem teda nečekal, že to úplně typnu takhle přesně do podrobna, ale jsem spokojený. Nicméně, máme 17 000, takže vlastně přes 10 000 jsme si našetřili jenom díky tady tomu, že jsme byli dole, takže nádhera. No a pojďme se mrknout teda na to, co nám tam teda nahoře postaví, když jí dám těch 10 táců. Tak ukáž mi, co mi tady uděláš. Give resources. O, pěkně. To je pa pěkně. No vidíš. O, kámo. Tady by venku to moc neupravila, ale vevnitř to vypadá velmi hezky. Dobře, takže co teda teďko? We did it. Mám si něco zeptat. Tam prej chce jako zůstat, dobře, no tak si to zůstaň, jo, v pohodě. Prej tady ještě někde má být nějaká Samantha, ale teda nevím, kde teda tu Samantu mám teda očekávat. A, počkej, komfort, dobře, můžu jít dát teda konečně ty žaludy, nebo jako jak to mám teda jako vidět. Tak vezme si ten žalud nebo ne, jako co já s ním mám tady dělat, tak jako celou dobu ho po mně chceš a najednou ho nechceš, tak jako co to sakra jako, nevím jako co s tím sakra jako mám teďko dělat s těma žaludama. Úplně dodá na prd tohoto, abych se přizdal. Celou dobu se takhle zají, snažím úplně vníveč. Co ta Peggy tady nahoře? Bude zase dělat něco? Počkej, koupil jsem, nekoupím nic a Korn taky nemůžu koupit. A Tata taky nemůžu vůbec nic dát. Takže vlastně já bych se přiznal, tak já vůbec teďko nevím, co máme jakoby v podstatě dál upgradeovat. Když bych se rozhodl, že bych chtěl upgradeovat zase nějaký další věci tady, tak to teda jako nebude fungovat, nebo já nevím jako co bych chtěl upgradeovat, to je to nejhorší. Já nevím, co bych měl upgradeovat, protože myslím si, že máme jako všechno upgradenutý teďko na max a nikde to tady teďko nemá. Že bychom teda mohli ještě něco upgradeovat. Progression stále máme tak ve 3/4, takže nevím. Dobře, pojďme se kouknout tady na ryby. No to jsem celkem taky zvědavý, vypadá to, že ryby, ale máme teda kompletně tady hotový. Tady můžeme dát teda track, protože Hello Crab must have find his lobster pet, no. Super, lobster pet teda vůbec jako totálně nevím, kde jako teda může být, protože to bude hodně špatný. Nicméně maximálně ten lobster pet může být tady v tomhle tom bych možná řekl, nevím. To jako nevím, kde mám teda jako toho jeho peta teda sehnat. To jsme opět totálně v řití s tímhletím. To háje. No má neříkejte mi, že prostě to tady nedoděláme jako nějak, jakože nedoděláme teda ten ostrov, to jako mě se jako nechce jako to tady tak tady nechat ladem, že jo. To se mi prostě nelíbí. Prostě musíme to nějak dát dohromady. Neříkejte mi, že ne. Hele, tady máme kukuřici, lidi. Paráda, ona fakt zasadila tu kukuřici. Paráda. Tak jsem ji teda sebral a tím pádem možná z té kukuřice bude mít ona právě možnost nám tu kukuřici prodat. No, nevím, uvidíme. Na to se pak musíme podívat teda nahoře. Já furt jako očekávám, že tady třeba někde... králík. Pik... Já můžu se to okrást. Sebral jsem mu jeden ten žalud. Oh, nice. Pěkně jsem ho okradl, králíka jednoho. Nemá chrápat. Dobře, tady můžu trackovat další quest, máme 8 pumpkinů, potřebuji jich teda ještě daleko víc sebrat, no ale bohužel, jako to je hrozně pomalu, no. A oranges, počkej, harvest 20, máme jich 20, takže complete. Co jsem vlastně dostal? Jeden acorn, další žalud, dobře. A tady máme Samantu, co po mně chce? Stone vymajnovat, 20 velkých stoneů, abych vymajnoval, ok. To není žádný problém, ty stony si tam teda respavnou celkem rychle, takže úplně v pohodě to nějak uděláme, jinak teda koukám, že pumpkiny už zase skoro vyrostly, takže krásně to teďko tady takhle seberám, dobrý, takže já jdu teda na stone, protože oni to po mně teda chtějí a nějak to dáme. Má snažím se lidi ty stony teda minovat co nejvíc, jo, ale teda potřebujeme vždycky ty velký, což je docela dost takový naprd. Máme jich teda 8 z 20, ale myslím si, že teda ty rubíny už bychom měli mít teda hotový, ano, takže complete, získal jsem teda další 2 žaludy, nicméně tady týpek, now I can finally have my afternoon tea, počkej, takže teďko bude teda minovat za mě, kámo, já mám 44 000, kde jsem to sebral? Vůbec nechápu, kdy jsem sebral 44 táců, já má zíram. Ok, hele, tak můžu teďko minovat ještě teda tohoto, potřebuji teda 2 podělaný diamanty, což je dost takový, dost jako no, na prd z mýho pohledu, protože potřebuju ty 2 diamanty a oni se musí spavnout, takže musíme prostě čekat na to, než oni se prostě respavnou, nebo já nevím no, nic jiného mi nezbývá.
ale diamant letí, lidi, už je tam diamant, už se spavnou, najednou z ničeho nic, takže pojďme rychle pro diamantík, hezky, děkuji. A můžeme potom splnit krásně teda ten quest. Jinak vypadá to, že bychom teda měli mít teda po tomhle tom asi skoro 50 tisíc, takže opět totálně ideál. Já budu spokojený. A jo, jdeme splnit teda quest, máme je všich krásně 10, takže hele, complete. A dva acorny jsme dostali. Ale nic víc jsme nedostali, dobře, takže tady aspoň můžu vzít zase další to kamení, protože to zase máme jako za ten quest u té další, že jo, veveričky. Nějak se teda pokusím to tady teda nějak vymajnovat, no. Hele, máme jich už přesně 20, já jsem si teď dal track, jestli to náhodou třeba už nemáme, a hele, je to tam, takže complete. Paráda, další jeden acorn a your farm has been upgraded with sprinklers. Oh, tak to je hustý. No má, teďko tady máme ty zalivače, no chápem se, rozstříkovače. Tak to je hustý, protože tím pádem to bude růst daleko rychlejc. To bude hodně cool, to bude hodně cool, máme 60 tisíc, ty krása, hustý. OK, v tom případě teda uděláme zase pumpkiny, ano, děkuji. A pojďme se teda zeptat, tahle to nechce. Kdo chce ty pumpkiny, to tam zase chrní, dobře, tak to bych chtít asi tady ta joji, takže track. A ještě teda... No, 14 těch pumpkinů, no. To bude trošičku ještě chvilku trvat, ale tak jako nevadí. Nicméně, já se jdu teda mrknout teda nahoru, jestli teda náhodou tam už nemůžeme zase něco koupit nebo tak, protože mě to přijde prostě zvláštní, že už tady skoro nemůžu nic koupit, ale vidíte dole, on to trackování podle mě bude i hlavně na ty questy, protože teďko jsme udělali spíš jako questy a plní se mi to tam taky, takže to je docela jako hustý, no. OK, ty nic nechceš. Bela teda taky nic nechce, tady nikoho nemáme, ale toho kraba, abych se přiznal, tak to teda jako nevím, jak uděláme, pokud mi to samozřejmě už nepůjde jako nějak udělat, tak se na to samozřejmě nějak vykašlem, že jo. Co tady tahleta, tu můžeme dát komfort, nic víc, no, což je docela tak na prd. Co tady? I hope you like the new sprinklers I made for you. Ano, mám to velmi rád, pěkně. Už jsi rád, že tady máš někoho nebo ne? Asi ne, no. Tak dobře, no. Tak hele, já jdu ještě teda udělat teda ty pumpkiny, ať máme všechny ty pumpkiny hotové a vypadá to, že asi dnešní díl bude i poslední zároveň, protože jsme evidentně všechno upgradenuli na max a už jenom mě zbývá dodělat ty questy a máme hotovo. Já bych chtěl asi nejradši udělat jenom tenhle ten quest s touhletou zajíčicou a to bude asi všechno, co bychom chtěl, co bych chtěl právě v této minihře právě jako asi udělat. OK, teď už máme teda přes 30 krásně těch pumpkinů, tak pojďme to odevzdat, dáme complete. Dostali jsme zase další dva acorny, krása. A v tom případě máme vlastně celou tuhletu farmu úplně kompletně hotovou a už tady nemusíme řešit vůbec nic. Nicméně, abych se přiznal, už vím, kde mám najít právě toho humra, nebo jak ono se to přesně jmenuje. Je to teda tady, lidi. Bohužel, já jsem prostě byl dement a nevěděl jsem, co vlastně mám hledat. A tady je, vidíte ho? Nádherně, to je ten mazlíček toho kraba, takže docela jako vtipný, abych se přiznal jako takovýhle místě. Dobře, tak pojďme mu toho teda tam odevzdat a v tom případě splníme i ten quest, který jsem v podstatě dneska nějak neměl ani v plánu, takže hele, tady dáme complete, máme za to rybičku, nevím proč, humří jídlo, dobře, pěkně, use the fish on the lobster to tame, dobře, dá se mu rybu, jo, pěkně. Nic víc už nechceš? Pet lobster. I see my pet be quite fond of, I hope you don't plan. On jde za mnou! On jde za mnou! To je cool, dobře. V tom případě máme teda mazlíčka, což je celkem cool. Tady máme taky nějaký další krabíky, takže parádička. No a jinak, pojďme se teda mrknout, jestli máme teda kompletně všechno hotový, teda asi skoro máme všechno hotový. Protože já teda jako nevidím, že bych něco hotového neměl, maximálně bychom mohli ještě kouknout do toho dolu, jestli náhodou tam po nás někdo něco nechce. Tej, co týpku, nechceš náhodou něco? Hello there, ne. Resources points automatically, to nic, taky nic nechce, taky nic, takže OK, tady máme důl celý hotovej taky. Co tady nahoře, tady máme samozřejmě tu Peggy, můžu si koupit korn? Ne, nemáš korn. Tak nevím, jak to funguje tady YouTube s tím kornem a dobře, co můžeme teda udělat tady nahoře? Můžu ještě něco tady udělat? Vypadá to, že asi ne, tady máme Huta. Have you found her? Is she on her way? I'm not tipping you all for the time. Počkej, já mám něco někomu doručit ještě? Já o tom ani nevím, že bych měl někomu něco doručit, možná ty. Co děláš tady venku? Dobře, mě jim tak kouká, mám si něco zeptat? He's just incomfortable with social interaction either.
Počkejte, že mám teda si prokecat ještě potom s někým, nebo já jako teď nevím, co mám jako reálně dělat. Jakože vůbec nevím. Teda já bych se přiznal teď, je to taky trošičku komplikovaný. Už můžu ti dát teda ty žaludy? Ne. To si já chcenu ze mě, že ty žaludy nakonec nechceš, jo? Lidi, já to teďko tady ještě tak jako pusmius teda jako prohledávám, protože fakt jako totálně jako nechápu, ale no já jsem zjistil čuště na to. Co to tady máme? Vidíte tohleto? Kdo to tady je? Fred the Ghost? Dobře. Já tady mám nějakýho týpka, který prostě je duch a zapomněl, kdo je. Takže proto tady ještě máme nějaký ten menší questík. Takže máme mu pomoct v tom, aby zjistil, kdo bejvával. Možná, jestli nemáme něco tady něco v nějakých čestkách, nebo jak to říct, třeba to někde tady jako najdeme něco, nějaký informace o tom. Jinak, abych se přiznal, tak jsem se dokonce i koukal teda nějaký tutoriály, protože už jsem jako reálně nevěděl, co vlastně bych jako tady posmíl směl dělat. A chci to samozřejmě mít všechno dokončený, takže jo, koukal jsem se prostě po něčem, takže možná to do videjku bude i taky trošičku jako delší, takže doufám, že vám to nebude vadit. A, ale už tady nějaký i králíček hopsá hezky u ní, takže to je docela taky fajn. No a právě ona mluví o nějakém duchovi, takže to je taky docela zajímavý. V tom případě možná, jestli nebudou tady nějaký jako nějaký pozůstatky třeba. A nebo se vám dostat nějak třeba ještě vejš na půdu a třeba něco, jestli náhodou není něco na půdě. Pojďme se na to mrknout, já se schválně kouknu, jestli třeba něco na půdě nebude. Ale tady se dostaneme krásně na půdu, no má hezky nahoru. A hele, něco tady máme. Takže kámo, okej, co tady najdeme na půdě nějaký jako pozůstalosti? Hele, tady ještě máme sudy. V sudech něco třeba? Halo? Tady taky nic, tady máme ještě nějaký čestky, hlapčky, čestka nic. To je výroba, okej. Malba Freda, okej, tak to bude možná ono. Právě to, co můžeme dát právě tomu Fredovi, který je teda tady dole ten duch, jo, tak schválně mu zkusím dát tady tu malbu, aby si teda vzpomněl, kdo byl, track quest a gif, a prej si dokázal vzpomenout, kdo je teda, a to značí, že teda je ten quest hotovej, nebo jak to mám jako, asi se to splnilo, a tím pádem počkej, už se nebojí, ne, tady ta nahoře, počkej, tady má toho ducha, a mám jí dát 10 žaludů, je to hotovo, you've received Lily Ultimate Friendship. A počkej, Island Progression máme na 100%! Počkej! Mám to teda všechno hotový? Počkej, já mám teda úplně totálně tu Lumber Area vylepšit. A tady mám získat 4 rozdílný snacky na party. To by si myslím, že není problém, protože tady, co si tak pamatuju moc dobře, tak byla tady lokace, kde jsem teda mohl nabrat nějaké jako blbosti, jo, co jsem tady třeba jako, vidíte, to třeba mám jahůdku a ještě něco tady určitě můžeme najít. Vypadá to, že máme všechny 4 snacky, takže já to tam jdu teda odvezdat a budu tajně doufat, že to máme teda vyřešený, že to musím teda obejít nějak blbě, protože jsem tam skočil jak dement, no. Budu doufat, že to takhle bude stačit, lidi, protože pokud ne, tak jsme úplně totálně v řeči. Hele, complete. Proč ne? Jak jakože ne? Já nevím, jaký všechny 4 snacky totiž, protože mám 4 a nevím, co teď, jo. Počkej, snacks and drinks? Myslím si, že bylo ještě něco nahoře, pokud se pamatuju dobře. Tady to vidíte, lidi, ovocný džus, takže paráda, hezky jsem to tady takhle všechno nazbíral. Hele, ještě tady máme ovocný džusy, tak ty taky beru, krásně i jahůdky. A já těch džusů tady, no tak myslím, že tolik asi ani potřebovat nebude. Nicméně, myslím si, že máme úplně kompletně všechno, sebral jsem i teda ten džus, takže doufám, že to bude fungovat a že mě to takhle bude stačit. Protože jestli ne, tak fakt nevím, hele, complete. Máme to, island completed, you've completed the island, takže super lidi, máme hotovej celý ostrov, je to tam lidi, máme to hotový, nicméně tohle je všechno z tohoto videjka, vlastně je to všechno i z této manší minisérie, z této mapy, musím říct, že mapa se mi fakt líbila, už jen z toho důvodu, že jsme si fakt tady upgradeovali náš celý ostrov a furt to vylepšovali se, fakt je to zajímavý, fakt je to hezká mapa, musím říct, že se mi to líbilo a dobrý, já myslím, že tady to lidi dneska můžeme ukončit. Uvidíme se někdy ještě tak něčeho jiného. A za ně se mějte. Čus.